Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás v dnešním pořadu ze studia Beta, ve kterém uslyšíte naše známé a milé biskupy z byzantského katolického patriarchátu, biskupa Metoděje a biskupa Timoteje. Vedle mě jako vždy sedí... Páni biskupové, my vám tady ze studia přejeme moc krásný večer a vítáme vás u nás opět na vlnách studia Beta Svobodného rádia. Já jsem ráda, že tě nemusím uvádět, Vladimír se uvedl sám, takže přeji vám příjemný poslech dnešního pořadu. Pánové biskupové, zdravím vás. No. Tak, slyšíme se? Slyšíte nás? Ano, slyšíme. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Takže, pánové, dnešní pořad budeme věnovat desateru. Já jsem mluvila o tom již minule, že jsem měl takový dialog se svojí známou a já jsem jí říkala, nevím, co lidé mají na desateru za tak špatného, že se podle něj neřídí. Řekni mi, co je špatného na desateru. A ona mi řekla, víš, o něho lidé neznají. A proto jsme se rozhodli, že desateru budeme věnovat daleko víc času, aby lidé měli možnost se s ním řádně seznámit. Takže, Vladimíre. Já jsem nejenom pro pány biskupy, ale pro posluchače. Tady máme 2000letou křesťanskou tradici evropské civilizace. Ať jsme byli nebo nebyli věřící, všichni bychom se měli řídit 2000letími zkušeností elementárního slušného chování, které by nám mělo, aspoň nám starším, se stalo, že nám vlezlo pod kůži a my se podle toho snažíme, jako, protože jsme hnádoby hříšné, jak by se řeklo, ale snažíme se podle toho řídit a žít. A právě proto, že dnes se na elementární a základní lidskou slušnost, morálku, úctu, lásku zapomíná, a to vše je obsažené v desateru. Například podívejte se na vztahy, které jsou záměrně ničené mezi rodiči a dětmi, mezi generacemi. A toto všechno je záměrně bořeno desatero, aby vymizela ta slušnost, morálka a lidskost mezi evropskou civilizací, která je tímto ale určena k likvidaci, páni biskupové. Takže to já jsem jenom chtěl říct na úvod, proč jsme se rozhodli k tomu desateru, protože my, starší generace, jsme podle toho byli vychováváni svými rodiči k životu a snažili jsme se podle toho žít. A dnes té nejmladší generaci a mladé generaci je nějaké desatero za prvé neznámý pojem a za druhé k smíchu. A to bychom chtěli tímto pořadem změnit. Takže pojďme, páni biskupové, hned na to první desatero, na první bod desatera, který tady, co mě to má tady staro zákonně vytištěné, ale ono to v podstatě znamená, nebudeš uznávat jiného Boha. Ano, jediného Boha budeš mít. Ano. Tak prosím, teď je to na vás. Ďakujem za ten úvod, ktorý ste robili. Ak máme hovoriť o 10 božích prikázaniach, musíme ho doslova do písmena zasadiť do toho všetkého, čo je v Biblii. A vlastne Biblia je zjavením sa živého Boha na tomuto svetu, ľudstvu ako takému. A vlastne, keď si berieme knihu Genesis a potom Exodus, tak tam máme celú históriu na od stvorenia cez potopu, cez Abraháma, Izáka, Jakuba, potom ako jeho potomstvo 400 rokov bolo v Egypte a potom prichádza veľmi dôležitý moment, že Boh si povoláva Mojžíša.
v Egypte, kde už 400 rokov otročili Izraeliťania, a Boh im prisľúbil vyslobodenie. On ho práve uskutočnil skrze Mojžíša, keď, ako vieme, veľmi dobre dal tých 10 egyptských rán, kde bol vlastne silný duchovný stret, pretože Egypťania mali mnoho bohov, ktorí ich uctievali. Boli to v podstate démoni, ktorým sa oni kláňali. A tu bol izraelský národ, ktorý uznával jediného svätého pravého Boha. A práve skrze Mojžíša tento živý a svätý Boh prehováral aj k faraónovi, aj k Egypťanom. A požiadavka Boha voči faraónovi bola veľmi jednoduchá, aby prepustil ľud na púšť, aby mohol slúžiť Bohu. Prirodzene faraón to nechcel a kvôli tomu bolo tam tých 10 rán. Po tej 10. najtvrdšej ráne, keď zomierali prvorodení v Egypte, tak nakoniec faraón prepustil vyvolený ľud aj s Mojžišom. A ako vieme, následne bol prechod cez Červené more veľmi silný, impozantný, svätý a krásny. No a potom práve na púšti, keď už prechádzali púšťou, došli až k svätej hore Sinajskej, na Sinajskej púšti, a práve tam Boh uzavrel zmluvu so svojím ľudom. A skrze Mojžíša dal týchto 10 Božích prikázaní svojmu ľudu. A Mojžíš, ktorý povedal veľmi silné slova, je to z knihy Deuteronomium 6, 4 a 6. Počuj, Izrael, Pán je náš Boh, Pán jediný. A ty budeš milovať Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou silou. A tieto slova, ktoré ti ja dnes prikazujem, nie sú v tvojom srdci. Poučaj o nich svojich synov a sám uvažuj o nich. Či budeš sedieť vo svojom dome, či budeš na ceste, či budeš ležať alebo stáť. A to je spojené s tým, čo vlastne Boh priamo povedal ľudu. Ja som Pán tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny, zo domu otroctva. A práve preto nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi, ani toho, čo je dolu na zemi, alebo vo vode pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani ich uctievať, lebo ja, Pán tvoj Boh, som žiarlivý Boh, ktorý trestcem neprávo z otcov na synoch až do 3. a 4. pokolenia u tých, čo ma nenávidia, ale zmilúvam sa až do nad tisícimi u tých, čo ma milujú a zachovávajú moje príkazy. Deuteronomium 5.1.9. Vlastne vždycky, keď sa hovorí o 10 Božích prikázaniach, tak oni začínajú práve tým podstatným. Ja som Pán tvoj Boh, ktorý ťa vyviedol z egyptskej krajiny. Je to živý Boh, ktorý urobil niečo veľkolepé. Po 400 rokoch otroctva on vyslobodzuje svoj ľud a dáva mu svoj zákon a uzavíra s ním zmluvu. A doslova hovorí, ty si moje vlastne svätý národ, vyvolený národ a kráľovské kňazstvo. Ty si mojim vlastníctvom. A preto Boh zavezoval ľud, aby počúval jeho slovo a vykonával práve týchto 10 Božích prikázaní. A ľud súhlasil s touto zmluvou a pristúpil k tejto zmluve a skrze Mojžíša vlastne táto zmluva vlastne starého zákona bola spečatená. Súčasťou tejto zmluvy práve bolo 10 Božích prikázaní. A vlastne toto je dôležité vedieť, aby sme vôbec chápali 10 Božích prikázaní. Že sú doslova vyvrcholením zjavenia sa živého Boha starozákonnému ľudu Izraelom, ktorý ich vyslobodil z egyptského otroctva a dal im svoj svätý zákon. To by bolo tak na úvod, a ja by som teraz dal slovo biskupovi Metodejovi. Ešte dodal k tomu, co řekl biskup Timotej, že jak jsme viděli, 10 Božích přikázání vůbec není tak, jak si lidé myslí, bohužel i křesťané někteří, že je to jakby takový výsledek lidského myšlení, takovou, že lidé se tak dívali kolem sebe, jak by bylo dobré žít, a že tak je to asi nejlepší, a proto si napsali taková pravidla. Toto je velký omyl, to snad můžeme povědět, že v těch jiných náboženstvích, které jsou opravdu stvořeny člověky a ta lidmi, člověkem, kteří si sami vymysleli, jak to říkal ten Feuerbach, jestli vymysleli
prostě obraz na svůj, Boha na svoji podobu, ale u deseti božích přikázání jde úplně o něco jiného. My jsme stvořili na obraz Boha, ne, my si děláme obraz Boha na svoji podobu. A tu vidíme, že deset božích přikázání bylo dáno Bohem. Že oni, že Bůh dal člověku prakticky zjevil mu svou vůli. Ukázal mu, kdo je člověk, kdo je Bůh a co má člověk dělat, aby se Bohu líbil, aby nakonec mohl být spasen. On mu dal takové jakby zrcadlo. Zrcadlo toho, co je dobro a co je zlo. On to zrcadlo dal i do každého srdce. To znamená, každý člověk, já, biskup Timotej, vy všichni, kteří posloucháte, máte Bohem dané v srdci toto desatero. Akorát ten hřích Adama i Evy to jakby zahalil. Takže my měli bychom vidět sobě, co je dobro a zlo podle svědomí. Ten, to zrcadlo, to se nazývá svědomí. My máme svědomí, které nám by mělo říkat, co je dobro a co je zlo. Ale ten hřích Adama i Evy, vlastně ten dědičný hřích, způsobil, že jsme se otevřeli démonům. Že nás ďábel jakby vešel do lidské přirozenosti a zatemnil to svědomí a zatemnil rozum. Proto přišel Pán Ježíš, aby nás vysvobodil od démonu, od ďábla, od této lži. Ale než přišel Pán Ježíš, tak Bůh vychovával lidi, především ten svůj národ vyvolený, vychovával k tomu, co je dobro a co je zlo. A dal mu toto zrcadlo, desatero, aby člověk viděl také před sebou, co vlastně má i ve svém srdci vložené Bohem, stvořitelem. A tak my dneska budeme mluvit o tom prvním božím přikázání, druhých potom reakcích snad o dalších, máme naději. A nejprve začneme tím prvním, protože ono je opravdu nejdůležitější. Na něm nakonec potom všechny ostatní jak závisí. V tom prvním přikázání jde především o osobní vztah k Bohu. Vlastně to je celá podstata. Osobní vztah k osobnímu Bohu stvořiteli, pravému Bohu. My nemůžeme mít vztah k nějakým energiím, falešným bohům, vymyslům lidským. My musíme objektivně a pravdivě se otevřít a mít vztah pravdivému jedinému Bohu stvořiteli, který nás všechny stvořil. A o to jde v tomto prvním přikázání, kde Bůh vlastně říká, kdo on je a také kdo on není. A co je hřích proti tady tomuto vztahu. Jde tu především o osobní vztah, o vztah lásky k Bohu stvořiteli. A proto nemůžeme říkat, že milujeme Boha, když porušujeme jeho požadavky, jeho zákony. A tím více nemůžeme říkat, že milujeme Boha a mu patříme, pokud my se vírou otevřeme na prakticky na démony. Dáme víru něčemu jinému. Ta víra, to znamená ta láska k Bohu, láska k Ježíši Kristu, víra v něho, vlastně ona je to nejpodstatnější v našem životě. Komu my tu víru, tu lásku dáme, tomu patříme. Pokud ji dáme Kristu, patříme Kristu. Pokud ji ale dáme nějakým tajným silám, okultním praktikám, magickým prostě praktikám, věštění, tak démon, který zatím se skrývá, ta duchovní jakby síla, duchovní osoba tam je, vlastně anděl padlý, tak on nám tu víru ukrade, spouta naše srdce, naši mysl, naši bytost. A my potom nejsme schopni milovat Boha celým srdcem, celou duši a vsi silou. A má to daleko sáhlé následky na náš život. Vnitřní i vnější. A proto my o tomto přikázání chceme mluvit, abychom pomohli lidem si uvědomit nebezpečí vlastně toho, když já toto první boží přikázání porušuji. Tak. Tak, Sleni? Ano, já s tím naprosto souhlasím. Já bych se jenom vrátil k tomu, co jste páni biskupové říkali. A to je k tomu Mojžíšovi, protože Mojžíš je opravdu byl první vyvolený
který po těch 4 letech vyved po těch 10 ranách, které bychom mohli taky tady jmenovat, tak vyved izraelský lid z toho otroctví egyptského. Ale co je zajímavé, on je vodil po té Sinajské poušti a potom okolí toho Rudého moře až na tu horu Sinaj celkem 40 let. A vykladači historie tvrdí, že ten Mojžíš moc dobře věděl, že za těch 400, přímo něco přes 400 let se do myslí a podvědomí těch otroků Izraelitů tak se v podstatě implementovalo otrocké myšlení. A ti lidé nebyli schopni překročit svůj vlastní myšlenkový stín. Proto musel vodit těch tolik let, 40 let, aby tam se vystřídali 2 generace, ano. Protože ta druhá generace už se tam na tu horu zaslíbenou, na tu Sinaj, dostali s čistou myslí, nepokřivenou, s několika setletým pokřivováním charakteru. Už nebyli vychovávaní jako otroci. No, ano, byli svobodní lidé a měli svobodné myšlení. 2 generace stačí k tomu, aby se změnilo úplně myšlení národa. Ano, 40 let stačí, my to vidíme teď sami na sobě. Tak pánové, co k tomuhle tomu byste měli? Že to by chcelo trošku upresnění z toho, co jste hovorili o těch 40 rokoch. Ako je pravda, že boli pod veľmi silným vplyvom v Egypte a kadečo sa možné na nich nabalilo, to je jednoznačné. Len podľa Biblie je presne tak, ako to je. Prakticky oni po 3 mesiacoch toho momentu, ako opustili Egypt, prišli vlastne k tej Sinajskej hore a po tých 3 mesiacoch bol vlastne ustanovený Bohom tých 10 božích zákonov, bola ustanovená vlastne zmluva medzi ľudom a živým Bohom. A teraz, prečo ale vlastne oni tých 40 rokov blúdili na púšti? Pretože v podstate na tej púšti oni sa častokrát búrili proti Bohu. Obviňovali dokonca Mojžíša, že ich vyviedol na púšť kvôli tomu, aby tam pomreli od hladu. Do istých miery sa, vo veľkej miere sa vzbúrili proti Bohu ako takému. A bolo tam veľa takých momentov, kde sa práve táto ich vzbúra proti Bohu prejavila. Potom, keď prišli už k zasnúbenej zemi a vlastne poslali vlastne zvedov do tej zasnúbenej zeme a keď sa vrátili a vlastne oni im hovorili o tom, čo tam je. A teraz boli tam dvaja, ktorí vlastne svedčili v pravde o tom, ako to je, že to je skutočne zem oplývajúca mliekom a medom a potom boli zvyšok tých zvedov, ktorí prakticky klamali a naháňali ľuďom stráž, nemajú šancu dobiť tú zem a nemajú šancu tam prísť. A práve kvôli tejto nevere, pretože oni potom sa sprenevili Bohu neverou, oni neverili, že skutočne Boh im chce dať túto zasnúbenú zem a pri tých neustále rebeli a vzbúri proti Bohu, Boh ich potrestal práve tými 40 rokmi blúdenia po púšti. A tam už došlo k tomu, že vlastne vymrela tá generácia tých, ktorých vyšli z Egypta a mali to poznanie Boha v tom zmysle, že boli svedkami veľkých skutkov, ktoré Boh vykonal skrze tých 10 egyptských rán a potom ten prechod cez Červené more a boli svedkami aj vlastne ustanovenia zmluvy medzi vyvoleným ľuďom a živým Bohom. Takže toľko len na upresnenie, aby to bolo vlastne tak, ako to je v Biblii, presne. Já jsem jenom chtěl ještě říct, pane biskupe, no páni biskupové, že ty lidé, kteří psali Bibli, protože ta se psala po dlouhá léta, tak museli být dobrými psychologi, kteří museli dokonale znát lidské myšlení. Protože viděli jsme to sami v minulém režimu. Po dlouholetém vymývání mozku určitou ideologií, určitou vírou, tak ten člověk určitým postavením sociálním, ten člověk přebírá do té své mysli automatizmy. Takový otrok vůbec nepřemýšlel o tom,
že tam přijde nějaký nesmyslný příkaz otrokáře, ale jde a vykoná ho bez jakéhokoliv přemýšlení, protože tak je navyklý, pokud by neposlechl, tak by byl tělesně nebo i na životech trestán. A právě toto nevěřícnost, protože ti lidé těm otrokářům poslouchali je, ale nevěřili. Oni jim často lhali. Stejně tak, jako my jsme nevěřili svým mocipánům v minulém režimu a nevěříme i dnes. A tito lidé právě nevěřili ani tomu Bohu, ano. Protože byli naučení nevěřit nikomu, kromě sama sebe. A taky byli potrestáni. A právě proto ta generace musela vymřít a přijít nová generace, která už toto psychické trauma v sobě neměla tak zakotvené, že se toho nedokázali zbavit. A tak vypovídá to o tom, že ve společnosti se vždycky najdou lidé, kteří nevěří, kteří odpadnou od Boha. Je to tak v celém průběhu? Ale oni nemusí odpadnout jenom od Boha, oni se najdou lidé, a to je právě o tom, proč jsem myslel o psychologii dobrý, který tam psali ty autoři, protože ti lidé odpadávají od všeho dobrého. Oni nevěří, oni mají zkušenost, že všechno, co jim bylo řečeno, bylo jenom pro jejich zlo, bylo jenom vždycky hůře. A nevěří v to dobro. No, jsou pochybovači vždycky. Malověrní. A všichni malověrní nemůžou být potom dojít úspěchu, nemůžou být spaseni, abych tak řekl. Tak tohle to by mě zajímal váš názor, páni biskupové. Dívejte, já naprosto jistě vím, že ten Mojžíš napsal sám ten svůj zákon, tu Tóru, takže to napsal za svůj život, nebylo to staletími. To znamená, že on osobně opravdu to psal, nebo skrze to vysaře diktoval. A kořen té nevěry, kořen té zrady a to spoury proti Bohu vůbec nebyl kvůli tomu, že byli v otroctví v Egyptu. Ale kořen je v lidském srdci skrze ten hřích Adama. A ten kořen, tak jak to měli ty Izraelité, mám i já, máte i vy a každý do mě poslouchá. A vlastně na celém tom exodu toho izraelského národa je ukázané, co je člověk, protože on jakby upřitomil lidskou duši, celou ten izraelský národ. A tam je ukázané, co se stalo s člověkem po hříchu Adama. Že vlastně my jsme se opravdu otevřeli, máme starého člověka, my jsme se démonu otevřeli, my se rodíme v zavržení a naše celá ta přirozenost je narušená. My milujeme lež, milujeme sebe, milujeme, jsme pyšní, jsme egoističtí, tak to Bůh nás nestvořil. Tak to nebylo na počátku. A vlastně hřích toto z nás udělal. Egoisty, pyšné, kteří milují lež a nevěří a nechcou slyšet pravdu. A to máme všichni. To prostě není rozdíl mezi tím Izraelitem před 2000 lety nebo 6000 lety. A není rozdíl prostě mezi dnešním člověkem. A my vlastně musíme s tímto kořenem zla bojovat. A o tom je to první přikázání. A já bych právě už přešel na takovou hlavní, zásadní takovou jakby slovo, které řekl Mojžíš izraelskému národu. Bylo to prakticky při konci toho putování, předtím, než on už zemřel. On také Moží se projevil, až byl tak veliký, tak omilostněný a mluvil s Bohem tváří v tvář, přesto se provnil určitou nevěrou. A za tomu Bůh řekl, za to nevejdeš do toho, ty zemřeš předtím, až Jozue, tvůj učeň, tvůj duchovní syn, uvede ten národ do té zaslíbené země. To všechno má obraz jako pro naši duši dneska, protože my také máme vejít do zaslíbené země, to je prostě nebe. A my ten život, to je putování tím, aby a v tom putování Bůh očišťoval lidi od toho, od hříchu, od té zkaženosti, od té pýchy, egoismu, od toho modlářství to je, že milujeme stvořené věci a ne Boha.
Takže ten putování Izraele, to je obraz vlastně naší duše a co Bůh chce s náma udělat. A teďka dívejte, co napsal, řekl prostě Mojžíš těm Izraelitům, ale to platí všem lidem až do dnešního dne. A říká toto. Až vstoupíš, to je Deuteronomium 18, 9 až 15. Až vstoupíš do země, kterou ti dává Hospodin, tvůj Bůh, neuč se jednat podle ohavností o něch pro národu. Ať se u tebe nevyskytne nikdo, kdo by provedl svého syna nebo svou dceru ohněm. Věštec, obírající se věžbami, mrakopravec, ani hadač, ani čaroděj, ani zaklínač, ani ten, kdo se dotává duchu zemřelých, ani jasnovidec, ani ten, kdo se dotazuje mrtvých. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v ohavnosti. Právě pro tyto ohavnosti Hospodin tvůj Bůh před tebou vyhání oni pro národy. Budeš se dokonale držet Hospodina svého Boha. Tyto pro národy, které si podrobíš, poslouchají mrakopravce a věžce, ale tobě to Hospodin tvůj Bůh nedovolil. Hospodin tvůj Bůh ti povolá z tvého středu, z tvých bratří, proroka, jako jsem já. Jeho budete poslouchat. Tu mluví už o Panu Ježíši. A teďka, dívejte, tam je 9 forem hříchu proti prvnímu přikázání. To první je 9 takových oblastí. První to je provedení ohněm. To je zasvěcení se božstvům, démonům, skrze obřad takový. No, potom je věštění, hebrejsky to je gosem, to je asi 200 forem věštění, tam tomu máte třeba skávy, věštění pomocí kivadla, proutku, tam je prostě věštění z očí, z ruky, z karet, budeme ještě o tom mluvit. Potom je třetí, to je melonen, to je astrologie, horoskopy, znamení zvěrokorů tam patří. Potom je čtvrtý bod, to je menaheš, to je bílá magie, to je léčitelství, třeba když má někdy něho mezmerista, někdo psychotronik, parapsychologie. Potom je mekašev, to je černá magie. To je například čarodějové, satanisty. Prostě potom je šestá pohebrejský hober, haber, to je lidová magie. To je vynášení kletby, zrušení kletby, lití olova nebo vosku, věštění z ohně. Šoel op, to je sedma, to je spiritismus jako věštění. Osm, Jidoni, i to je jasnovidectví. A deváté, Doreš el Hameetim, to je spiritismus jako magie. A Bůh říká, kdo tyto věci činí, dopouští se ohavnosti před Bohem. Teď by možná mě doplnil biskup Timotej. Naviažem na to, čo ste vraveli aj vy o tom otroctve a na vlastne to, čo už povedal biskup Metodej, že Boh prišiel práve preto, aby nás vyslobodil z otroctva, aj toho reálneho, ktorým žili 400 rokov Izraelitania, ale aj toho duchovného, ktorým je hriech. Pretože hrešiť znamená byť otrokom. A Boh prišiel práve kvôli tomuto, aby nás tohto vyslobodil. A on ukázal to, čo už biskup Metodej vymenoval, tie rôzne formy okultizmu, tak súhrne sa to dá nazvať, ktoré spôsobujú to odlúčenie a oddelenie od Boha. A práve preto Mojžiš povedal veľmi silným spôsobom, je to tiež z knihy Deuteronomium 30. kapitola, hľa, dnes som predložil pred teba život i šťastie a smrť i nešťastie a prikazujem ti, aby si miloval Pána svojho Boha, kráčal po jeho cestách a zachovával jeho príkazy, ustanovenia a nariadenia. Potom budeš žiť a rozmnožíš sa. A Pán tvoj Boh ťa bude žehnať v krajine, do ktorej sa uberáš, aby si ju prevzal do vlastníctva. Ale ak sa tvoje srdce odvráti, ak nebudeš poslúchať a dáš sa zviesť a budeš sa kláňať iným Bohom a uctievať ich, tak ti dnes oznamujem, že naisto zahynieš a nepobudneš dlho v krajine, do ktorej po prechode cez Jordán vôjdeš, aby si ju zaujal. Tu vidíme, že Mojžiš odhaľuje cestu života a cestu smrti. Cestou života je uctievanie jediného pravého Boha. A to znamená, že taký človek, ktorý uctieva jediného pravého Boha, musí mať v nenávisti, doslova do písmena, všetky formy okultizmu,
na prvom mieste prirodzene modloslužbu, pretože práve modloslužba aj okultizmus vedie práve k smrti. I tej duchovnej, ale i tej fyzickej. A môžeme si potom aj rozobrať aj konkrétne následky vlastne na, aj na psychiku, aj na fyzické zdravie všetkých tých rôznych foriem okultizmu a vlastne história je plná svedectiev o týchto desivých následkoch tohto všetkého. Obzvlášť môžeme sa vlastne si všimnúť dnešnú dobu, ktorá je presýtená okultizmom vo všetkých sférach. V politickej, ekonomickej sfére, mass media, školstvo, verejný život a dokonca, keď to už budeme hovoriť otvorene, vlastne tieto rôzne formy okultizmu a odpadlictva od Boha vstúpili do vnútra katolíckej cirkvi skrze tých prelátov, ktorých arcibiskup Carlo Maria Vigano nazýva Deep Church. To znamená, to sú tí, ktorí si uzurpovali nezákonne vládu vo vnútri katolíckej cirkvi. A práve títo sú otvorení na modloslužbu, na odstievanie démonov a na rôzne formy okultizmu. Ale k tomu sa ešte trošku vrátim neskôr. V čele s papežem s Bergoliem. Teda, abych se vyjádřila přesněji. Asi takhle. A to je opravdu tragédie pro katolickou církev, ale vůbec pro křesťany. Tak. Já bych se jenom zeptal na jednu věc, páni biskupové, ještě. Vy jste říkali, že formou okultismu, který Bůh zavrhuje, je i různá věštění a různá taková ta... takové podobné záležitosti, ale vždyť i mezi svatými byli lidé, kteří viděli budoucnost jasnozřivý, i mezi věřícími a některými, jak si to mám srovnat? Ono právě to je vlastně ta těžká věc. Všechny jiné hříchy, například proti šestému přikázání, devátému přikázání, to znamená to manželská nevěra nebo smilstvo, anebo hříchy, nepokradeš to, nebudeš krást, oni jsou jasné, nebo budeš ctít otce, matku, to, jak, lidé to rozumí. A tady tento hřích proti prvnímu přikázání je tak často lidé zatemněný, skryty a oni si prostě pletou boží moc s demonickou mocí. Problém je v tom, že za tím hříchem, pro tím přikázání, za tými formami různého věštění, jasnovidectví je opravdu demonická síla. A to znamená, že to je reálný duch, to je padlý anděl, který způsobuje tyto schopnosti. Člověk je nemá, on je dává prostě mu ten démon. Pokud to člověk má, tak je nějak spoutaný tím démonem. Aniž to může vědět. Někteří to ví, ti čarodějové nebo ti okultisti, ti věštci, jasnovidci, jak kdo jim dává tuto schopnost. A někteří jsou tak jakby podvedení, že si myslí, že to mají od Boha. A nebo že to je nějaká přirozená schopnost. Není to ani od Boha, ani to není přirozená schopnost. A teďka u těch svědců to bylo úplně co jiného. To bylo úplně, jakby, tak jak se říká, totéž není totéž. Prostě tam Bůh, ten světec nemá tak, že on vidí pořád budoucnost, pořád vidí nějakou prostě srdce člověka, aby viděl, nebo on nemá jasnovidectví, jasnozřivost. On prostě žije z víry, ale když třeba Bůh potřebuje, aby pomohl nějakému člověku, tak mu dá momentálně v této chvíli určité světlo, určité poznání, poví, protože opravdu se dá mluvit s Bohem tváří v tvář, tak jak Mojžíš to dělal. Pokud se člověk obrátí a přijme Ducha Svatého, dělá pokání a žije s Bohem, tak Bůh tu může dávat tyto jakby, informace, slova, světla, ale to je úplně diametrálně odlišné od tady těchto okultních praktik. Jedna takový základní rozdíl je v tom, že ten věštec, ten okultista, různou formu toho okultních praktik, on tu schopnost má pořád. Má ji, ať to třeba, ať věří v Krista, anebo nevěří. To už je problém, protože duchovní dary, oni také jsou, mohou mít jenom ti, kteří uvěřili v Krista
a přijat Ducha Svatého. Když někdo nevěří v Ježíše Krista, nemůže mít Ducha Svatého, nemůže mít duchovní dáry. Pokud ten člověk má nějaké schopnosti a nevěří v Krista, je jasné, že to není od Ducha Svatého, ale od nepřítele. A teďka tento věštec nebo okultista, on ty schopnosti má pořád. On se neptá na to, jestli to může použít, nemůže, jestli to Bůh chce, nechce. On to má, to jeho vlastnost, a on má, v tom je takové velké pokušení, být jako Bůh. Já mám určitou schopnost, vlastně jsem nad člověkem, nad lidem, já jiným manipuluji. Často to je spojený s penězi, že on prostě, že to je zdroj peněz, ale může to dělat i zadarmo. Ale má ten pocit, jak být jako Bůh, to je to pokušení ďábla, že já mám určité schopnosti a mám tím jakby vládu nad člověkem a manipuluji tím člověkem. Když to boží dar, ten světec, on nemá ty schopnosti, on nemá v sobě to, on je prostý obyčejný člověk, jak každý z nás, akorát miluje Ježíše Krista, miluje Boha, slouží mu. A v určitých chvílích Bůh mu může dávat prostě určité poznání, určité světlo, anebo když aj se modlí za uzdravení, to není tak, že má nějakou energii v rukách, nějakou teplotu, sílu. On prostě úplně čistě zvíří v Boží slovo, že vlastně Bůh řekl, o cokoliv poprosíte, dám vám. On řekne, Pane Ježíši, nebo nebeský Otče, tatínku, já tě prosím ve jménu Ježíše, uzdrav třeba toto dítě, nebo tuto ženu, tohoto člověka, pomož mu, já tě prosím. A třeba vzývá jméno Ježíšovu a Bůh ho uzdraví. Jako Bůh ho uzdraví, ne ten člověk. A ten člověk nemá tu schopnost. Bůh dává toto uzdravení a my jenom prosíme. Tak to bylo u svědců. Když to u těch okultistů, tam ta schopnost jakby je pořád a je úplně nezávislá na Bohu a ten člověk vlastně si myslí, že má nějakou vládu. A přitom on je sám spoután démonem a démoni vlastně si jim posluhují, je takovým médiem, no a nakonec to končí věčným zavržením, pokud se člověk to neoddělí a nedělá z toho pokání. Pane biskupe, ještě promiňte, já bych se chtěl zeptat velice důležitou otázku. Já rozumím tomu, jak se to vysvětloval, ale jak člověk, obyčejný člověk, pozná, komu dal Bůh tu jednorázovou schopnost třeba uzdravit a kdo to má přes démony? Jak to lidé mají poznat? Já uvedu příklad. Já jsem měl známého, dá se říct kamaráda, který prozřel a začal věřit, ale opravdu hluboce v Boha, a najednou by přišel a říkal, já jsem v sobě objevil dar léčitelství a přikládáním rukou a já nevím, co ještě. Já jsem na něj koukal jak na blázna, protože já těm léčitelům nevěřím. A on tvrdil, já to mám dar od Boha, protože jsem byl osloven a on mi to dal. Já si myslím, že to byl podvodník. A jak mají lidi poznat, že to je skutečně dar od Boha nějakému světci, anebo že to je od démona podvodník? No, proto nám Bůh dal toto desatero, jak jsem říkal, to zrcadlo, a tam vyjmenoval vlastně věci, které nejsou od něho, ale od jsou ďábla, jsou od démonu, aby nás ten démon nepodvedl. A my musíme věřit Bohu a ne sobě. Jistě, že každý člověk je egoista a je tedy přesvědčen, že on to má, jako že to je dobrá věc. Ale když je člověk upřímný, tak se nedívá na sebe, na to, jestli je to dobré nebo zlé, nebo jak, ale dívá se na Boží slovo. A Boží slovo říká, že jasnovidectví, léčitelství, tyto schopnosti nejsou z Boha a Bůh má takové věci v ohavnosti. To znamená, já se toho musím o to oddělit. Ale lidé právě dostávají tyto schopnosti různým způsobem. Například to mohou zdědit duchovně. Pokud rodiče byli u nějakých léčitelů, věžců, mágů, nebo sami se tím zabývali, tak často se stává, že jejich potomci tuto schopnost sobě objeví. A nebo pokud byl nějaký člověk u nějakého léčitele. Já vám povím zkušenost z vlastního života, to byl můj dědeček, který prostě nechal si studni hledat proutkem. A ten proutkař, to bylo v Brně, tak ten proutkař přišel a
začal hledat tu vodu. No a teďka ten dědeček říkal, jestli mu to teď bude fungovat. No a on říkal, tak to zkuste. Dědeček vzal ten proutek do ruky a vůbec mu to nefungovalo. A ten proutkař přišel zezadu, položil mu ruky na ramena a říkal, že mu předává svého ducha. V té chvíli mu ten proutek začal se točit. On mohl to povědět, nemusel, prostě jenom položil mu ruky na ramena a předal tu schopnost, to znamená to, tu duchovní věšteckého ducha. No a už to začalo dědečko fungovat. Následek byl takový, dědeček byl velmi zbožný, modlil se, chodil do kostela, přijímání, zpovídal se, ale před smrti prostě ten duch se začal projevovat a on se začal normálně, on když odešel, chtěl třeba do kostela na tramvaj, tak se 10krát vrátil, protože vůbec, vůbec pořád měl výčitky, že nezamknul, nebo že nezavřel kohoutek. Prostě mučil ho ten démon prostě takovou skrupulantností. A stejně moje babička, jeho žena, také byla nemocná a šla, byla velmi taková zbožná a jeden kněz, dokonce kněz jí doporučil, aby šla k takovému léčiteli tam na Českomoravské vrchovině, on se jmenoval pan Paseka, který když nekouřil a nepil, tak mu to nefungovalo a měl tam ružence a obra a Panny Marie složky a takže ona tam přišla, on tak rukou přejel jak skener takový a řekl, vy máte takovou chorobu, řekl, no tak, mám, lékaři teď říkají, no a vzal také ruku a nebo myslím, že Birguli tak přejel no, nějakou pružinou a řekl, diagnostikoval a potom rukou uzdravil to místo. A já jsem potom, když se vrátil, řekl, babiško, co si to udělal, však to je, no, ty jsi byla u okultisty, to je hřích proti prvnu přikázání, ty jsi otevřela duchovním bytostem, ne Bohu, ale jakým duchům. To ona říkala, ale to kněz doporučil. A já jsem říkal, no tak kněz možná nevěděl, možná si to popletil. Říkal, dobrý duch, zlý duch, hlavně, že to pomohlo. No a tak dále, byla zbožná, chodila do kostela, modlila se ke přijímání, zpovídala se, ale z toho ne. No a když potom začala umírat, tak normálně začala proklínat Boha, padat z postele a nemohla umřít. Tak jsme, otec náš patriarcha, my jsme to hned pověděli, tak nám řekl, modlete se za ní 9 dní, takovou novénu, jsme se modlili a 9. dne přišla naše teta, její dcera, k ní vzala ji za ruku a pomodlila se s ní prostě k paní Marii, zdravá z Maria jedno a ona tak se probrala z toho a řekla, jako z takového delirija, takovou, jako ten démon by odešel na chvíli před panou Marii, on se jí bojí strašně, protože ona je neposkvrněná, tak on odešel a ona řekla, Bože, no, neopouštěj mě. A tak umřela. Takže máme naději, že teda byla zachráněna, spasena, ale kdyby jsme se asi nemodlili a kdyby ten boj nebyl, tak ten duch by tu duši z těla vyrval a hodil do pekla. A tak máme naději, že aspoň možná bude dlouho v očistci, ale že byla spasena. Tak to je právě, že jak to poznat podle písma, také některé věci je třeba rozlišovat a dívat se na ovoce. Na to, na ovoce a jak on říkám, že boží člověk nemá v sobě ty síly, energie. On má víru v živého Boha, milujícího Boha, jak je nám slíbil, že nám pomůže, když ho poprosíme. A ten léčitel tu sílu má v sobě. Klidně se ho zeptejte, no a vy máte energie, mám. No to znamená, když máte energie, tak to je tak to není z Boha. Pokud máte nějaké energie, nějaké síly, nějaké vlastnosti, když vidíte nějakou auru, když vidíte nějaké tyto věci, nějaký mesmerismus, nebo pokud jste se otevřel hinduismu, buddhismu, nějakým těm praktikám, tak to je jasné. My právě jsme chtěli pro lidi teda přečíst, to bude takový možná 3 minuty trvat, to by mohl Timotej biskup přečíst, takové praktiky vlastně, aby lidé věděli aspoň tak všeobecně, co patří vlastně do těch forem okultismu a co určitě není z Ducha Svatého, není od Boha, ale je od zlého ducha, aby to věděli jako tak trošku, tak jak se i ve škole učíme na paměť nějaké prostě matematické formule, tak abychom i tu věděli, tak no samozřejmě potom jsou ještě, je třeba tak opravdu se obrátit a milovat Ježíše a znát ho, abychom v takových těch už tak jemných věcech byli schopni to rozlišovat. Já děkuji mnohokrát za vysvětlení
A já jsem chtěla říct, jestli lidé se nebojí právě toho, že když uvěří, že pak budou potrestáni, pokud by smýšleli nějak jinak v rozporu s tím prvním přikázáním, tak jak jste o tom mluvil, tak lidé mají možná strach, nenahání to lidem strach z toho, že by se třeba prohřešili proti, říkám to, prvnímu přikázání a vlastně mají v sobě takové obavy, jako jestli to dobře vysvětluju, abyste to pochopili, ale je to přísné, je to hodně přísné. Mnoho lidí hledá Boha a samozřejmě ano, utíkají, nedokážou si k němu najít cestu, utíkají se k různým okultním vědám, modlářství, New Age, jsme tady také o tom mluvili již v minulých relacích, protože je to snadné. To první překázání může být pro někoho opravdu těžké, hodně těžké. Na první pohled, tak jako to vy hovoríte, se zdá, že to je pravdivé, ale musíme vzít celé Boží slovo a na realitu taká, jaká je. Bůh stvoril člověka na svůj obraz a stvoril ho jako muža a ženu. A stvoril člověka z lásky. Znamená, Bůh chcel, aby člověk byl na této zemi. A stvoril ho pre život, nie pre smrt. Stvoril ho pre večný život, aby byl vlastně naveky s Bohom v blaženosti. Ale ako hovorí aj Božie slovo, že skrze žiarlivosť diabla na túto zem vstúpila smrť. Vieme veľmi dobre, že diabol je luhár a vrah. To znamená, ten, ktorý je príčinou všetkého zla na zemi, ktorý je príčinou nešťastia človeka, smrti, chorôb, je diabol. Prakticky on spôsobil tento stav, ktorý je a prirodzene človek mu v tom aktívne pomohol, pretože sa vzbúril proti Bohu. To znamená, Boh stále je plný lásky voči človeku a hľadá človeka. Aj tie 10 Božích prikázaní je vlastne cestou k slobode. Oslobodeniu od otroctva, do ktorého nás uvrhol diabol. To znamená, ono to nie je kameňom úrazu, ale cestou skutočne pravej slobody. Treba si uvedomiť jednu vec, že život na tejto zemi je spojený s duchovným bojom. Na jednej strane stojí Boh, ktorý sa usiluje o spásu človeka, ktorý prejavuje lásku človeka každý jeden deň, až do konca jeho života. A na druhej strane stojí diabol, ktorý sa neustále snaží človeka oklamať, zotročiť a koniec koncov zabiť a zavraždiť. A kto je z pravdy a miluje pravdu a hľadá Boha, má možnosť ho nájsť. Ale práve 10 Božích prikázaní a to prvé Božie prikázanie ukazuje človeku to, že akákoľvek forma okultizmu je falošnou cestou. Je to cestou do záhuby, doslova do písmena. No a... Právě vám odpověděl, my právě, ano, na jedné stranu je to přísné, ale my bychom také chtěli povědět o tom, že Bůh dává východisko. Prakticky ruku na srdce, nikdo z lidí, nikdo z nás nemůže povědět, že ani vůbec se nezašpinil hříchem proti mu prvnímu přikázání. Jistě po svém obrácení jsme se snažili být jasně radikální, ale do toho jsou naše obrácení, nebo lidé nevěřící, když hledali Boha, jistě se tomu otevřeli, ale těm, kteří milují Boha, všechno napomáhá k dobrému. Takže když teďka se doví o tom, tak mohou z toho dělat pokání a mohou vlastně naopak začít milovat pravdivě Ježíše Krista, pravdivě Bohu se otevřít. Takže my chceme nejenom ukázat na tu přísnost, ale i na východisko, jak se to zbavit a jak potom opravdu mít čisté srdce milovat Boha. Takže to není taková, jak by Bůh vždycky má rád člověka a vždycky mu chce pomoct. On chápe, že my jsme nemocní, možná povětí hloupí a takový jakoby zatemnění a že chceme dělat dobro a děláme zlo a padáme do různých pastí zlého ducha. Ale proto přichází Pán Ježíš,
A proto třeba poslal i nás k vám. My jsme také museli se to zříkat, my jsme také museli to dělat pokání. A on teďka posílá nás k vám, abychom vám řekli, my nejsme lepší než vy, ale my jsme, Bůh nám nás vysvobodil, uzdravil a teďka vám chceme povědět, jak vás Bůh uzdraví a vysvobodí, abyste byli svobodní. Aby vás už netrápili různé nemoci, třeba spojené s tím různé deprese, chmury, různé prostě samovražedné myšlenky, deprese prostě, abyste měli čisté svobodné srdce, abyste poznali, že Ježíš vás má opravdu rád a že mu patříte a abyste se nebáli ani smrti, ani toho, že potom přijdete do nebe. Takže toto je, tak to je spíš pozitivní zvěst, tady toto. Ano, no, určitě Bůh dává obrovskou sílu člověku za to, když se mu nesprávně věří. On vlastně s ním stále je a je jeho součástí a můžete se na něj kdykoliv obrátit, ale jde o to uvědomění si tohle stavu a hlavně to chce méně pýchy, která v lidech teď je hodně rozšířená. Lidé mají v sobě málo pokory. A to vidím jako hlavní důvod toho, že nechtějí přijmout Ježíše Krista, nechtějí přijmout toho svého jediného Boha, který tady s námi je. Já se zeptám, pánové biskupe, ještě před přestávkou na jednu důležitou věc. Co říkala Soňa? Chybí málo pokory. Ježíš Kristus, pokud mě paměť neklame, tak chodil v jednoduché říze a bosa v sandálech. A opovrhoval hmotným bohatstvím. Náměstek Boha na zemi, papež, by měl jít příkladem. Protože příklady táhnou. Jak je teda možné, že od 50. let papež, jakýkoliv papež, vlastní soukromé tryskové letadlo? Proč? Mají papa mobily. Mají, Vatikán má nejbohatší banku na světě. Pánové, jak se to vůbec slučuje s křesťanskou vírou pravého křesťana? Jak mají lidé uvěřit v Boha, v Ježíše Krista, když vidí ty zrůdnosti, které dělají představitelé, nejvyšší představitelé církevní struktur na zemi? Církve. Ano. Ale už po celá desetiletí. To od těch 50. let, kdy jsem se dočetl, že tam ten papež, to já nevím, Jan nějaký, takže jsem dostal soukromý tryskáč, tak jsem si říkal, jak je to možné? Můžete toto vysvětlit? Jak si to lidé, jak mají přijít k Bohu, když vidí, jak se chovají preláti, představitelé, nejvyšší představitelé Boha na zemi? Teď podívejme, i mistr Jan Hus toto kritizoval. Přesně tak, a proto ho upálili, ti sami preláti. Žel v historii církví vždycky je právě, že tí, kteří se dostali k moci, vlastně mnohí z nich prakticky se dostali tam, protože byli kariéristi a mali jako túžbu pomoci. No v dnešní době je to ještě něco horší, protože vlastně mnoho rokov se slobodomurári snažili infiltrovat církev. A víme velmi dobře, že už Jan 23., který vlastně otvoril druhý vatikánský koncil, on sám bol slobodomurár. A potom tí ďalší, vlastne mnohí z nich boli pod vplyvom slobodomurárstva, alebo priamo boli do toho slobodomurárstva zapojení. To znamená, dnes sme svedkami toho, že vo vnútri cirkvi paralelne existujú dve veci. Jedna vec je tí, ktorí uzurpovali vládu, a nazývajú sa Deep Church, to sú tí, spokojne ich môžeme nazvať satanistami, ktorým práve nevadí toto tu, ale oni vedia, že toto je pohoršením a práve si na tom aj potrbia a jedno s druhým robia. Ale tí, ktorí sú skutočne z Krista, je to už kňaz, biskup alebo reholník, tí, ktorí sa z Krista narodili, tí vedia veľmi dobre, ako majú žiť a tak aj žijú. A vlastne pohrdajú týmto všetkým, o čom ste vy hovorili.
No, ja by som bol veľmi rád, keby ešte pred prestávkou, ešte pár minút, Vladyka Metod možno spomenul to, čo mal na mysli, vlastne tie rôzne formy okultizmu, ktoré sú nezlučiteľné s kresťanstvom a o ktorých práve hovorí aj to prvé Božie prikázanie. Dobře. Aby teďka lidé, ta posluchači, tu je vyzvat, aby dávali pozor, aby si to pamatovali nebo snad i zapsali, pokud snad sami něco takového dělali, abychom potom se mohli pomodlit a toho se nějak zbavit. Takže první to je spiritismus. Tu patří vyvolávání duchů. To můžeme jak malé děti ve škole třeba to dělají. Spiritistické seance, využívání médií, transu, používání skleněné koule, tabulky s písmeny, láhve na aby duch mluvil. Na druhé, magie je černá i bílá. Zde patří zaříkávání, klení, proklinání, lití olova nebo vosku, věštění z ohně, čarování, pověry, pověrečné praktiky, třeba kočka přes cestu černá, kukačka, šťastné a nešťastné čísla, nebo dny šťastné, nešťastné. Třeba pátek 13, jak říkají. To je pověra, to spoutává duši. To je hřích proti prvním přikázání, toto věřit. Pověry třeba spojené s rozeným dětí. Za třetí, věštění. Jich je asi 200 druhů, jak jsme říkali. Třeba věštění prstenem, kapesníkem, z fotografie, z kávy, z ruky, z karet, pomocí zrcadla, křišťálové koule, pomocí proutku, kivadla, virgule, spirály, astrologie, znamení zvěrokruhu, třeba nosit znamení zvěrokruhu na krku, to je hřích proti prvním přikázání. Čtíst horoskopy, kondiciogramy, snáře, vykládání snů. Za čtvrté, to je alternativní medicína, kde patří lidoví léčitelé, bioenergetika takzvaná, bioterapeutika, aromaterapie, vonné tyčinky, aromalampy, to je opravdu spojené i s duchovnem. Zde patří homeopatie, akupunktura. Homeopatie není vědecká metoda, ona je založena opravdu na okultismu, můžeme třeba později vysvětlit proč. To samé akupunktura, akupresura, holotropní dýchání, iris diagnostika, to je věštění z očí, protože diagnostikují z očí, jaké máš choroby v těle. Toto je okultismus, to je věštění. Různé potom zázračné rozkliny, třeba goldeniaka, ženšen, to je prostě, když se věří v ten kořen nebo v tento lék, prostě, že nějaké panaceum. Potom je zde mesmerismus, různé praktiky s tím spojené. Psychotronika, biotronika, víra v geopatogenní zóny a jejich odrušování. Toto je okultismus. Vegetariánství, spojené s jogou a východními filozofiemi. Takový byli léčitelé v minulosti, teď je plno jako Kašpirovský, Vanga, Džuna. No. Dále psychologické metody, hypnoza, tam patří do této kategorie autosugestie, autohypnoza, autogenní trénink. Dále relaxační a autorelačační metody, transcendentální meditace, silvová metoda, reiki, to je silný okultismus, takzvané kurzy úspěšnosti, nebo účast ve strukturách New Age, podobný obchod systém třeba NET21, Oriflame, Herbalife, Amway, které vytvářejí sítě a společenství a přijímají duchovno New Age. Za šesté, falešná duchovnost. Zde patří všechny druhy jogy, zenu a knihy a filozofie s tím spojené. Všechny druhy východních bojových umění, třeba karate, kung fu, aikido, dokonce i judo, u bojových umění spojených s orientálními meditacemi a taky a tedy pohanským duchovnem. Karate, aikido, taekwondo, wushu, obdiv k východním náboženstvím, buddhismu, hinduismu, skrze jogu a jejich vůdcům, Gandhi, Dalai Lama, gurové, obdiv k pohanské, egyptské a řecké mytologii, třeba sošky, amulety, nilský kříž. Stává se někdy, že nám lidé prostě říkají, nám doma straší, máme tu nějaké prostě duchy, nějaké hlasy, my tam přijdeme a vidíme, že třeba na stíně víc, buď tam je soška Budhy, nebo tam je prostě na vysí nějaký meče, takové dyky
na mstině jsme se ptali, co to máte, to z Indie, nějaké křesťanové se to jmenuje, to a to. A zatím, když to odstranili, tak přestali problémy. To nějaké spojené s tím duchovným. Tak jak my máme dále obdiv pohán, tak víra v reinkarnaci, víra v mimozemšťany, za sedmé okultní předměty, kameny, amulety, pyramidy, krystaly, talizmany pro štěstí, nebo celá to feng shui, ty žáby, slony. Za osmé okultní literatura a filmy. Tam návody k magii v těch knihách, věštění, gnostická literatura, literatura New Age, science fiction, víra v UFO. Za deváté poslední okultní hudba s kořeny v satanském vůdu. A bohužel zde patří heavy metal, hard rock, rock, ezoterická, relaxační hudba, New Age, například Enya. Tak to bylo takové výčet takových úplně nejdůležitějších věcí a už jsme vyčerpali čas, tak zřejmě bude asi přestávka. Ano, ale já se potom po přestávce k tomu, pane biskupe, s dovolením vrátíme, ano? Ano, samozřejmě. Děkujeme za vysvětlení. Posluchači to slyšeli. Teď si dáme tady přestávku a za 4 hodinky jsme tady zpátky. Necháme zaznít hlasy klášterních nebo řádových sester. Ano, na pěkné uvolnění. Takže za 4 hodinky, pánové, biskupové, opět zpátky. Se těším na světěnou. Oh, my.
Yeah.
A já ještě jednou zdravím pány biskupy. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Páni biskupové, máme tady tolik otázek, že jsem to ani nečekal od našich posluchačů, takže já bych dal prostor také jim, protože určitě budete k tématu mít co říci. A vy ostatní můžete volat i přímo do vysílání, vážení přátelé, na telefon 731 720 756. Takže já tady předám telefon Soně, ať to přečte. Tak, podíváme se na první SMSku. Dobrý večer, jaké jsou následky okultismu? Tak podívejte tíž. Okultismu, věštění a magie v životě člověka, jak se vysvobodit z okultismu. Děkuji, posluchačka Vlasta. Děkujeme, paní Vlastičko, za dotaz. Prosím. Tak
praxe vidíme, že následky jsou takové, že člověk je, který vešel nějak pod ten okultní vliv, tak je, jak by těžko se mu modlí, nějak neumí uvěřit, že Ježíš ho má rád, že Bůh ho má rád. Těžko jako přijímá to, že mu Bůh odpustil, sám také neumí odpouštět. Často také vůbec jako je jakby takový hluchý na Boží slovo, on nerozumí Boží slovo Biblii teda. No a také potom v těch horších případech je ještě to, že může mít nemoci určité. Prostě ty léčitelé, oni neuzdravují, oni jenom přinášejí jakby tu nemoc, no jak utlumí, ona potom se objeví někde jinde. Bývají i psychické poruchy, bývají depresivní důmky, sebevražedné důmky, myšlenky teda, sebevražedné myšlenky, no taková vůbec útok na psychiku člověka. A samozřejmě, pokud to bylo něco velmi, velmi silného, ten okultismus, tak může dojít až takovému duchovní spoutanosti, že slyší hlasy, že prostě doma něco tam lépe na stěnu a podobně. Jako příklad bych pověděl takový zvláštní, co se nám takové svědectví, že to bylo dávno, dávno přivedli k otci patriarchovi jednoho inženýra, který spáchal sebevraždu, ale Bohu díky to přežil, zachránili ho. No tak se ho ptali, no co, jako, jak tak, proč si udělal, on nevím to. A tak se pomodlili a zeptali se, jestli náhodou nebyl u nějaké prostě kartářky, nebo a přímo řekl, ano, já jsem šel prostě po bazaru, nebo se to mluví, po tržnici, a tam mi cigánka vzala ruku a hned mi pověděla, řekla mi, vy jste ženatý, ano, a máte problémy v rodině, ano, za dva roky zemřete. No a tak on poznala, že je ženatý, protože měl prsten na ruce, že snubní a problémy v rodině mají všichni, ale on se tím otevřel a potom mu pověděla toto ďábelské takové proroctví, on to uvěřil a to začalo působit. On za ty dva roky začal mít depresivní domky samovražedné, až nakonec to udělal. A potom, když teda se to odřekl, oni se nad ním pomodlili, jakby, aby ten duch odešel, on se odřekl a přijal Pana Ježíše, odezdal mu svůj život, tak to spadlo z něho, on pověděl, já jsem hloupý, jak, tak já jsem dobrou práci mám, dobrou ženu, krásné děti, protože peníze mám, všechno mám, protože já jsem tu sebevraždu chtěl udělat. A vlastně tak působí ten okultní duch na člověka, když se mu člověk otevře. Ano, je to pravda a skutečně může dojít až k sebevraždě. Jeden takový příklad, my známe, paní jela s určitou skupinou do amazonského pralesa, kde používali drogy a ayahuasku, psychotropní látky, a když se vrátila, tak byla na tom velice špatně psychicky a nakonec spáchala sebevraždu. Tak to je jako konkrétní případ. Já tady mám další SMSku, kterou přečtu, si ji najdu. A mám to tady. Takže, chvála Kristu. Milá redakce Svobodného rádia, milí hosté, hovořili jste v některých vysíláních, že homosexualita a jiné zvrhlosti jsou spojeny s hříchy proti prvnímu přikázání. Kde to je v Bibli, můžete uvést příklad z dnešní doby? Děkuji, posluchačka z Moravy. V liste Rimanom apoštol Pavol veľmi jasne hovorí o priamej súvislosti medzi pohanstvom, modloslužbou a homosexualitou ako takou. A priamo sa tam uvádza, že homosexualita je ako trest za to, že ľudia napriek tomu, že poznali alebo mohli poznávať jediného pravého Boha, neúctievali ho, ani nekláňali sa mu, ale kláňali sa napríklad štvornostom, zvieratám, ľuďom. A tak prišiel trest v podobe toho, že ľudia začali páchať homosexuálne skutky. To znamená muži s mužmi, ženy so ženami. A je to práve v liste Rimanom. A keď začrieme trošku do histórie, tak v pohanských
kultických rituáloch vieme, že existovala tzv. Chrámová prostitúcia a všetky tieto veci ohavnosti a zvrhlosti, rôzne orgie podobného druhu. V jednom z tých pohanských kultov bola praktika, že žreci, mužské pokolenie, prakticky počas tých orgií vlastne znásilňovali homosexuálnymi aktami a vlastne tak si psychologicky podrobovali celé mužské pokolenie, vlastne dostávali ich pod démonický vplyv. Tu je konkrétny a historický fakt, no a potom, keď zoberíme si modernú, súčasnú dobu, tak sa pozrime na Jorge Maria Bergoglio, takzvaného Františka I. Zoberme si, že on schvaľuje zvrátilnú sexuálnu výchovu. Zoberme si, že on uctieval Pačamámu v vatikánskych záhradách a dokonca v bazilike svätého Petra. Pričom Pačamáma, úcta k Pačamáne si vyžaduje aj prinášanie ľudských obetí, čo sa dodnes robí v Amazónii, kde pokiaľ budujú malý domček, tak dajú do základov lamu a keď budujú nejaký veľký objekt, tak zaživa dajú do základov človeka, buď nejakého bezdomovca alebo nejakého opilca a vlastne on tam zomiera v ťažkých bolestiach práve v tých základoch. Takže toto je jedna z vecí, no a práve Bergoglio sa tomuto otvoril a toto praktikoval. Potom, keď bol v Kanade nedávno, tak vieme veľmi dobre, že pod vedením šamana sa tam zasvedcoval diablovi. Na následok je veľmi jasný. Skrze tzv. Synodálnu cestu je to propagovanie LGBTQ. To znamená všetkých foriem sexuálnych zvráteností, vrátanie homosexuality ako normy, kde sa už otvorene hovorí o prijímaní tzv. LGBTQ ľudí do vnútra katolíckej cirkvi. Lenže Boží postoj a vlastne biblický postoj je veľmi jasný, že je to ohavnosť, zvrátenosť, ktorej sa človek musí vyznať ako z hriechu a zrieť sa jej, oddeliť sa od nej a bojovať s tým, že aj keď má náklonosť k tomu, ale musí s tým bojovať. Pretože pokiaľ bude k tomu otvorený, tak vlastne potom on stráti večný život. Vieme veľmi dobre, že v starom zákone za homosexualitu bol trest smrti. No v novom zákone máme veľmi jasné slovo o tom, že vlastne to, čo sa stalo v Sodome a Gomore, ten vlastne oheň z nebies, bol dané do slova a do písmena, akoby teraz mi rýchlo nepríde to slovo, ako upozornenie doslova výstraha pre všetky pokolenia. Pre všetky. Každé jedno. Dnes, keď sa pozrieme na tento svet, svet je preniknutý prakticky LGBTQ agendou. Keď si to zoberieme same o sebe, táto LGBTQ agenda je istá forma satanizmu a uctievania diabla. Je to tvrdá realita, akože s ňou treba počítať. A Božie slovo o tom hovorí, že na jednej strane je to trest za vlastne ten hriech modloslužby a na druhej strane je to ale aj reálne uctievanie démonov a konkrétne diabla. Ďalej sa tam veľmi jasne hovorí o tom, že kto praktikuje tieto veci, tak do kráľovstva Božieho nevstúpi. Pane, a teď je další problém. Já bych, to bych rád od vás věděl. V současné době se začíná i v katolické církvi hovořit o tom, že by mohli dělat kněží ženy. U protestantů v evangelíku je to běžné, že jsou farářky a pastorky ve Spojených státech třeba. Proč katolická církev od svého počátku, v podstatě až do dnes, odmítá ženy jako kněze? Tak je to dané tím, že pán Ježíš jasně pověděl a dal instrukci apoštolům, že kněze může být pouze muž. A je to dané i církevním právem, církevní tradici, ale především tady tímto Biblii samou, že Pavel například říká, že ženě ve shromáždění nedovolí učit. To znamená, žena má, muž se má poslouchat, muž má učit a potom ženu poučí, když ona. Takže žena, on, to je dané tím, kdo je i postavený ženy, že žena nemá úkol vést rodinu, žena nemá úkol vést společnost, žena nemá úkol vést muže. Řekl naše české přísloví, že běda mužům, kterým žena vládne. A tak
žena má jiný úkol, důležitý úkol, velmi důležitý. Ona má přece být srdcem rodiny, má rodit a vychovat děti. A proto to není její ten, ani pan Ježíš, ani Bůh jí to nedá. Knězem má být jenom muž a žena je ta, která vlastně má spíš se modlit a starat se o rodinu, o církev, o ty děti a může samozřejmě vychovávat děvčata, ale knězem nemůže být. A to je vlastně to, co dělá i ta anglikánská církev, protestantské církve, i husitské církve. To je naprosté porušení biblických principů a je, to vede k prokletí a tam není duch Boží. A také k jejich sáníku. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane kapele, zdravím váženého hosta. Chtěl bych se zeptat dneska, když ta doba, když to vidím, co se děje, tak jsem teď zabrousil na jednu Bibli a chtěl bych se zeptat váženého hosta, jestli to má cenu číst, protože dneska už člověk nevěří ničemu a budu citovat. Bibli svatá a ne všecka svatá písma starého i nového zákona v Praze nákladem společnosti britické a zahraničné 1902 rok a momentík ještě zádu Bohemia Bible tiskem Adolfa Holzhausena ve Vídni. Takže co to je za Bibli? Prosím? Co to je za Bibli? No, Bibli svatá, jak jsem tady četl. No. Bibli svatá a ne všecka svatá písma starého i nového zákona a je to z roku vypsáno v Praze. Mm-hmm. Roku 1902, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to stačí. Děkuji moc, přeju vám za zdraví a děkuji. Tak děkujeme za dotaz a prosím pány biskupy, aby se k tomu vyjádřili. Osobně konkrétně s tímto prekladem, který jste citovali, nemáme zkušenost, tak je jako pro nás těžší se k tomu vyjádřit, ale keďže je to z roku 1902, dá se předpokládat, že jsou to ještě ty verné preklady, které se kedysi robili. Bohužel ty moderné preklady častokrát jsou už poznačené dnešnou dobou a akože tu už ty moderné preklady skutečně jich treba dávat jakože s otázníkom. Ale ty starší, ale prakticky tu v České republice. Ano. Teď se nám pan biskup ztratil. Ano. Slyšíme se, paní biskupové. Tak nám jako si vypadl zvuk. Nevím, co se děje. Funguje nám to tady normálně. Ale bohužel neslyšíme. A jenom teď to tam tak trošičku. Ano. Ano, výborně. Už vás slyšíme. Ale špatně. My nemáme teda zkušenost, o kterou Bibli jde a proto nemůžeme se jako vyjádřit, jestli tam to je dobře přeložen nebo není, ale spíš si myslíme, že asi ano, že může to číst. Může. Tu v Česku jsou různé překlady v dnešní době, které víceméně se dají. Já často třeba používám Bibli Kralickou, když ona je protestantská, tam některé ty nejsou. Ale ono, protože je z toho 17. století, tak tam některé věci jsou dobře přeložené, některé trochu slabě. No, prostě snažíme se někdy v originále, když máme třeba různé Bible, různé překlady a díváme se potom do originálu a řeckého, no a jako tam hledám, porovnáváme to slovo, tak aby tak nějak jsme to. Tak to už ale pro takové ty obyčejné lidi asi není. Jasně, je to komplikovaný. Mám tady další SMS-ku, vrátíme se k prvnímu přikázání. Dobrý večer, je pokušení prvního přikázání také, pardon, je porušení prvního přikázání také uctívání matky země a zelená ideologie, tak jak to hlásá papež? Děkuji, paní, teď jsem Pálková. Děkujeme moc teda za dotaz. Trošku to zlobí. Samozřejmě, ta Pačamama, jako to je pohanský bůh a uctívání vlastně v této smyslu matky země Pačamamy, anebo také ta
ty zelení, ta ideologie takové ochrany přírody, Gáji, vlastní země Gáji, kde to je opravdu porušení prvního přikázání, kde a je opravdu z toho třeba dělat pokání. Že to urobil František odpadl. Je to len důkazem toho, že on nemá křesťanskou víru a od Boha odpadl. Dobře. Já děkuji, pánové, za vyjádření. Mám tady další SMSku. Dobrý večer. Chcel by som poprosit otcou biskupou, můžete sa za nás teraz pomodlit, aby zlo okultismu od nás odišlo? Posluchač zo Slovenska, děkujem vám za tuto reláciu. Také děkujeme za dotaz. Je to na vás, jestli pánové biskupové chcete teď, nebo pak Dobře. Až na závěr pořadu, jenom k tomu bych pověděl, že ano, je východisko, když jsme do toho nějak vlezli, že normálně my to tak děláme na těch duchovních našich cvičeních, že se člověk před dvěma svědky odřekne těch konkrétních formy, které se otevřely, třeba byl jsem učitele, odříkám se všech těch démonů, kteří jsou za tím léčitelem, kterým se otevřel. Amen. No a samozřejmě přijme Pana Ježíše, Ducha Svatého, tak v této takým způsobem to vysvobození funguje a tak to snad budeme hlídat čas, abychom to takových během 5 minut se třeba za vás pomodlíme, aby takové ty hlavní věci Bůh vás osvobodil a měli jste potom svobodné srdce. Dobře, děkuji. Máme tady další dotaz. Pěkný pozdrav všem do rádia. Chtěla bych se zeptat na paní Patočkovou ze Semil. Byla velmi zbožná, skromná, hodná, plná pokory a pomáhala lidem tak, že doporučovala bylinky. Její čaje a směsi byly velice dobře účinné. Bylinky neprodávala, každý si je obstaral sám. Měla vizionářské schopnosti a věřila v Boha. Myslíte, že byla od ďábla? Nic tomu nenasvědčuje, protože té své pracovně měla pouze sošku Panny Marie, dvě židle a stůl. Tam každému napsala, co má užívat a fungovalo to skvěle. Děkuji za odpověď a přeji hezký večer. Marie S. z východních Čech. Děkujeme za dotaz. Tak samozřejmě je třeba potom hledat ten kořen. Já jenom řeknu příklad, byl takový také v Česku Pater Ferda. To byl farář, který měl ty jasnovidecké schopnosti a léčil také bylinkami a léčil i třeba Brežněva, dokonce nějaké ty veliké papaláše komunistické, ale bohužel i kardinála Tomáška. No a ta jeho schopnost byla opravdu ne od Ducha Svatého. Mám naprostou zkušenost, o tom jsme už někdy mluvili a to je tak a u té paní jistě mnoho lidí je přesvědčeno, že slouží tím, že to je od Boha dar, že slouží Bohu, ale je podvedeno. Jestli se to týká té paní, dívejte, samé bylinky nejsou špatné, je ale věc taková, ta diagnostika je věc, jestli ten člověk se nezabývá nějakým ezoterikou, nějakým falešnou duchovností. A i tam je možné, že křesťan může být podveden. Ale ta paní pomáhala a myslím, že to dělala z dobroty srdce a z víry v Boha, tak, jak je to popsané, takže... Tam není ani slovo o tom, že by stanovala diagnózu že by nějak věštila. To souvisí s mojí otázkou. Jak se vůbec díváte, pánové, na lidi, kteří, na bylinkáře? Na lidi, kteří věří přírodě, věří Bohu. Předávají zkušenosti. Vědí, že určité byliny působí blahodárně na určité nemoci, které oni neurčují, které určí lékař.
ale oni potom řeknou, na tuto nemoc působí tato bylinka na tamto, tamto bylinka na to, a nemají vůbec nic společného s určováním diagnózy, nemají nic společného s věštěním, nemají nic společného s nějakým satanismem, jsou to mnohdy lidé věřící. Já to říkám, protože bylinkama se zajímala i moje babička, která jinak byla věřící člověk a neudělala nic, co by odporovalo Bohu. A stejně tak nevěštila a nestanovala diagnozu. Přišla tam paní a řekla, můj kluk má černý kašel. A říká, na černý kašel působí tahle bylinka, protože to předávali generace jejich rodičů. Tak jak se na tohle to díváte? V takovémto případě, pánové. Boží slovo velmi jasně hovorí, že Bůh dal ty léčivé vlastnosti bylina. To znamená, je to tiež dar od Boha, že ty byliny mají skutečně tyto vlastnosti, a však veď kedysi se lieky vyrábali len z bylin a vlastně to byl základný zdroj vlastně liekov. Takže tu něco namietať jakože v tomto zmysle. Tu skôr ide o druhou vec, a tu je otázka rozlišovania, že častokrát sa stretávame s otázkou, že ako to rozlíšiť. Že tu sa častokrát človek musí modliť a vlastne preverovať ísť ku koreňu veci, či ten človek mal nejaké skúsenosti s okultizmom, či má nejaké okultné pozadie, či sa venoval ešte niečomu inému jedno s druhým. A na základe toho sa už viac menej dá rozlíšiť, či to je úplne prirodzený dar, že ten človek pozná tie bylinky a teda ich odporučí, kde nemožno nič namietať, pretože to je úplne prirodzené, tak sa to robilo vlastne v histórii, keď lieky boli len z byliniek. Alebo keď sa už zistí napríklad, že tam má ten človek aj nejaké okultné pozadie, tak prirodzene tam je to už veľmi dôležité, aby sa tomu človek neotvoril a takéto veci napríklad nepríjmal. Že, no a ešte spomeniem možno tých ľudí, liečiteľov a kadejakých ľudí, ktorí častokrát sme sa stretli s tým, že veľké množstvo liečiteľov sa odvolávali na kresťanstvo, mali nesmierne veľké množstvo obrázkov svätých, ikony, kríže, sochy Panny Márie, plno sviečok. No v drvej väčšine prípadov sme sa presvedčili o tom, že títo liečitelia boli otvorení na nejakú okultnú praktiku. No a tu vlastne človek musí mať rozlišovanie ducha. Akože Božie slovo veľmi jasne hovorí o tomto dare. Sú veci, ktoré sú z Ducha Svätého a sú veci, ktoré sú z démonov. Človek, ktorý sa prihovára za druhého v modlitbe, aby ten človek bol uzdravený, je si veľmi dobre vedomý toho, že keď ten človek je uzdravený, že to uzdravenie vykonal Ježiš Kristus. Je to dar Ducha Svätého, dar uzdravovať nemocných. No je niečo iné, keď liečitelia robia nejaké tie pokutné veci, ako sťahovanie energie, spaľovanie nečisté energie a neviem čo všetko možné. Tam je to už zjavné, že to je z iného ducha, nie z ducha Kristovho, a týchto vecí sa treba zriekať. Že bohužiaľ, práve to je ten duchovný boj, o ktorom som rozprával, že vlastne na jednej strane je tu Boh, ktorý i uzdravuje človeka, i vyháňa démonov, i kriesí mŕtvych, a na druhej strane je diabol, ktorý sa snaží napodobňovať Božie skutky. A je v tom oblasti uzdravenie. A tiež má rôzne metódy, kde takzvané uzdravuje, ale on v podstate častokrát len prenáša jednu chorobu kdesi inde a potom ten človek môže mať psychické problémy, zdravotné problémy, rodinné problémy a tak ďalej. Alebo dokonca môže byť sprevádzaný nešťastiami, že má časté zlomeniny, nechápe človek, že prečo, a častokrát je to spojené s prekliatím, ktoré prináša vlastne takáto okultná forma takzvaného uzdravovania, i keď sú to ľudia, ktorí sa schovávajú za sväté obrázky a za kresťanstvo. Děkuji moc za vysvětlení. Mám tady další SMSku. Zdravím do Svobodného rádia. Teďka mi to tady se zase zmizelo. Už je to v pořádku. Chtěl bych se zeptat, občas sleduji analytiku od Pěkina a on mimo jiné často používá větu: Bůh k nám hovoří jazykem našich životních zkušeností. Můžete to prosím nějak okomentovat? Děkujeme za dotaz. Ano, ještě tady z Moravy zdraví pan Stanislav.
Pán Piakin, priznám se, že jsem si vypočul několik jeho takých jako analýz, které urobil. Priznám se, že já k němu nemám jako nějaký taký velký vzťah ani důvěru, protože okrem jistých věcí, které může správně a dobře uvést, používá jistou terminologii, která je typická, by som skôr povedal, jakože tak až polookultné prostředí, že jednoducho používá takovou terminologii velmi zvláštní, že pre mňa niektoré jeho postoje aj ohľadom tej svetovej vlády alebo jedno s druhým sú mi veľmi vzdialené od kresťanstva. Takže skôr akože viacej mám vzťah k pánovi Katasionovi, ktorý je skutočne odborník akože aj na oblasť ekonomiky, aj tých vecí, ktoré sa dejú vo svete. A tento človek, aspoň podľa toho, keď som ho počúval, tak u ňoho bolo to vyjadrenie viery také jasné, zreteľné. Tam bolo vidieť, že je veriaci človek, že verí v Krista. Kým u pána Piakina to bolo také zvláštne, niečo namiešané dohromady, také nepochopiteľné. Takže približne tak asi. Dávam vám za pravdu, pane biskupe Timoteji, protože já už jsem přestal poslouchat Piakina, a to proto, že jsem s částí jeho vývodu analýz souhlasil, s částí jsem nesouhlasil, a z částí jsem dokonce byl proti tomu. Uvedu příklad. Například jeho analýza 68. roku, konkrétně srpna, byla naprosto scestná podle mých osobních zkušeností a znalostí. Takže já mám vůči panu Piakinovi také velmi ambivalentní stav a už radši neposlouchám. A také mám pocit, že opravdu někdy věští. Ano, ano, ano. Tak. Tak máme tam ještě další SMS-ku? Máme. Já ji hned otevřu, počkej jenom. To přečtu. Tak, takhle to trošku, to přeští. Trošku ta technika zlobí. Dobrý večer, pánové a paní. Prosím vás, jaký máte názor na eutanázii? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak tady se všichni shodneme, teď poslyšíte. Já myslím, že křesťané takto jasně vidí. Bůh nám dal život a jen ono ho má právo vzít. A i když je člověk nemocný, má nějaké bolesti, to není tragédie. To je veliká šance pro to, aby to utrpení, tu nemoc proměnil modlitbu, pokání, za to, aby byl sám spasen. Za druhé to může obětovat. Stáří je také velmi úžasná věc, kdy třeba člověk už nemůže moc věcí dělat, ale může vlastně se modlit, může přinášet vnitřní, vnější oběti za spas druhých lidí, takže život lidský je nám dán Bohem a dokud nás Bůh neodvolá, my sami nemáme právo si ho vzít. A je bohužel, když to někdo udělá vědomě, dobrovolně, tak to je těžký hřích a teoreticky vlastně se zbaví většinu života a bude zavrženo, ale to nikomu nepřijem. Ano. Tady je největší problém u eutanázie, aspoň já tam vidím ten problém ohromných možností jejího zneužití. A v podstatě se to už děje. Už jsme se dočetli na mezinárodní scéně, tedy na cizích serverech a informacích na našich serverech ciziny, že byl člověk, bohatý člověk, starší člověk, který byl celkem v pořádku. Oni z těch dědicové už se nemohli dočkat a šumře sfalšovali jeho žádost písemnou o eutanázii a nechali ho takhle odpravit, i když on umřít nechtěl, jenom kvůli tomu, že tady vidím to nebezpečí, které je ohromné, a nebo také nebezpečí zbavovat se protivníků, jak teda ideologických protivníků. Vemte si, jak by to bylo jednoduché, když by tady byla nějaká státní moc, která by byla neomezená, tak jako to vidíme dneska tady u nás, a někdo by se jí chtěl bránit. Jak je lehonké státní moci si zajistit jeho eutanázii a oddělat ho. Jasně, z tohohle toho důvodu se eutanázie hrozně bojím. Je to satanismus. Jistě, ale já to beru teďka z toho pohledu nevěřícího, jo? Ale čistě z lidského. Ano.
A na druhou stranu máme tady mnoho utišujících léků, které to utrpení, fyzické utrpení toho člověka mohou mu to utěšit. Jo? Je to velmi závažné téma a mám z něj strach, abych se vám přiznal. Ať to bude kdokoliv, jakkoliv obhajovat, tak je to cesta do pekla a se říká, že bývá lemována dobrými skutky. Tohle není dobrý skutek, ale tak to ospravedlňují. Takže cesta do pekla, ne, já s tím nesouhlasím. Ještě, jestli chce pan biskup. No já jenom dodám, biskup, ještě než pánové biskupové něco řeknu, já ti řeknu příklad. Pokud jsou ti ošetřující lékaři opravdu lékaři a nejsou to zdravotní biznismeni, jako tomu je dneska, když si pěstujou, oni si pěstujou pacienty, tak takového trpícího člověka můžou uklidnit, že odejde v míru a klidu. Ale co jsem na vlastní oči a uši slyšel, byl člověk, který umíral vedle v ulici, ve strašlivých bolestech prokřičel 3 dny a 3 noci a když jsem volal na toho doktora, aby mu přišel dát nějakou morfium nebo něco, tak mi řekl, že to je ztráta peněz a že to nemá cenu, že ten člověk stejně umře. Ten člověk umřel po 3 dnech neustálého bolestivého křičení. Já jsem to považoval od těch lékařů za zrůdnost, necitelnost a nelidskost a říkal jsem těm lidem známým, nechoďte k němu, je to člověk, který není lékař, ale obchodník ze smrti. Tak já jsem mluvil o uzákonění eutanázie. No, já jsem proti uzákonění eutanázie. Prosím. Že v Holandsku prakticky jsou výjazdové týmy. Je povedené, že velké procento lidí prakticky bylo takto odpravených na druhý svět. A je to v podstatě vražda v shodě s štátním zákonodárstvom holandským. Bohužel, tam se vraždí malé děti, mentálně postihnuté a tak dále. Ale vezmeme si otázku Holandska. Proč právě tam? Holandsko byla katolická krajina, v která vlastně posílala do celého světa největší počet misionárov, kteří šili křesťanskou víru. V jednom okamihu se dostali k vládě liberáli vo vnútri katolické církvi a je známý velmi holandský katechismus. A holandský katechismus 10 božích přikázání začíná od druhého přikázání. To znamená, prvé přikázání je vynechal. A teraz hovorím o duchovních koreňoch. Následky byly také, že vlastně Holandsko je prvá krajina v Evropě a vlastně na světě, kde byla svolená za homosexualita, homosexuální páry, adopcia dětí homosexuálmi, uzákoněná prostitúcia, uzákoněný predaj narkotík a uzákoněná eutanázia. A tu máte prakticky dôsledok popierania prvého Božieho prikázania. To znamená, krajina, ktorá bola kresťanská, katolická, ktorá poskytovala svetu najväčší počet misionárov, pričom vieme, aké veľké je Holandsko, dávali najväčší počet misionárov celému svetu. To som nevidel. A tu vidíme jednoducho priame dôsledky. Na eutanázia je iná forma vraždenia obyvateľstva. A zneužíva sa to presne tak, ako ste to opísali. Pane biskupe Metodí, měl byste k tomu nějaký... Já myslím, že otázka je vyčerpána plně. Máš tam ještě nějakou osmičku? Ne, žádné otázky tam nejsou. Tak se zeptáme ještě na to první přikázání. Právě jak jste četli, pane biskupe Metodí, ty vyšší ty body. Tak by mě zajímalo, které jsou v podstatě satanistické, jak to mohou prostí lidé rozlišit? Jak se to může rozlišit? Jestliže ten člověk není vzdělaný teologicky, není vůbec nějak moc příliš vzdělaný a najednou k němu někdo přijde a řekne mu přesně to, co se stalo tomu pánovi, jak říkal pán biskup, za 3 roky tachartář nebo cikánka zemřeš. Jak byste poradil těm lidem, aby nevěřili těmto falešným prorokům a těmto v podstatě služebníkům satana? A jak se tomu jednoduše bránit? Jak se tomu bránit, ano. Jak to poznat a jak se tomu bránit? Já si myslím, že
Dokud člověk se neobrátí a neodevzdá svůj život Pánu Ježíši, těžko to rozlišuje. Prakticky nemá šanci, ale když se obrátí a odevzdá svůj život Kristu, tak dostane zároveň Ducha Svatého a Boží moudrost. A jemu se otevřou oči i na Písmo Svaté, že ho bude rozumět a bude také ten člověk zná Ježíše. Dívejte, to je tak, jak dítě zná maminku. Cizí maminku nezná a svou zná, její hlas slyší a pozná před všemi jinými ženami. A tak stejně tak, když někdo odevzdá svůj život Kristu, tak vlastně zná Ježíše, zná svého Boha, slyší jeho hlas prostě a pozná, dá velmi jasně umí potom rozlišit, co je jeho Bůh, no, co je Ježíš a co není Ježíš. On zná Ježíše, zná, jak on jak by mluví k člověku, jak on jedná, zná jeho slovo a ví, takže pro něho jasně nějaká kartářka, nějaký léčitel, to bude prostě fuj. To bude prostě něco, to úplně je proti opačné, než to, co je Pán Ježíš. A proto jediná záchrana člověka před tady tímto celým světem demonickými, té magii, okultismu, věštění je svůj život odevzdat Kristu a začít ho prostě opravdu milovat, modlit se, hovořit s ním, číst Písmo Svaté a najednou vám všechno stane jasné. Všechno se vám to prosvětlí a prakticky nezmilíte se. A bez toho je to těžké, nevím, bez toho to asi nejde. A tak já myslím, že každý může se pomodlit a myslet na svého Boha, na Ježíše Krista a on mu pomůže. On je stále s vámi. Tak jak to říkal pan biskup Timotej, on vás má rád a vy tu lásku pocítit. Děkuji. Takže asi takhle bych to řekla. No, okrem toho je ještě jedna taká možnost, že jsou například jedna knížka, se volá Alternativní medicína možnosti nebo rizika. To je 12 profesorů Karlovy univerzity. Je tam jistý taký, jako by som povedal, ten vědecký pohled na tu alternativní medicínu, ale potom je ještě aj teraz si rychle neviem spomenúť českého kresťanského lekára, ktorý tiež napísal knižku o alternatívnej medicíne, kde urobil veľmi jasné rozlíšenie. Vlastne a takéto knižky akože môžu človeku pomôcť. Bohužiaľ, v dnešnej dobe je aj veľa knižiek, by som povedal, liberálneho charakteru, kde popletení, či kňazi, biskupi, alebo dokonca jednoduchí kresťania splietajú dohromady okultizmus a nazývajú ho kresťanským. Takže bohužiaľ je aj v tom knižnom sektore akože strašne veľa odpadu, ktorý pometie. Ale vďaka Bohu sú aj také jasné akože kritéria, ktoré človeku pomôžu, taký manuál. Že tak ako napríklad teraz to, čo čítal vladyka Metodej, ako biskup Metodej, tak to bol konkrétny zoznam okultných praktík, ktorí už kresťania, ktorí majú ten úprimný vzťah s Kristom, mohli rozlíšiť, že tieto všetky praktiky teda sú jednoducho zdielne zlého. To znamená nášho duchovného nepriateľa, diabla, a on používa tieto metódy na to, aby človeku ublížil i fyzicky, i psychicky, i duchovne. No a vlastne to je také, by som povedal, materiálne rozlišovanie. A potom je to duchovné rozlišovanie. Totiž to ten, kto má ducha Kristovho, tak dokáže rozlíšiť, či daná vec je okultného charakteru. Niekedy to trvá aj dlhší čas, že nie je to jednoznačné. To znamená, aj to rozlišovanie je istý proces. Niektoré veci na prvý pohľad sa zdajú úplne prirodzené. Poviem konkrétny príklad. Keď guruovia z Indie sa premiestnili do Ameriky, no vlastne v tých 60. rokoch, tak vedeli veľmi dobre, že tam neúspejú svojimi hinduistickými bájkami a výmyslami a vlastne s tými demonickými pojmami, ktoré oni používajú bežne v hinduizme. A preto vymysleli pojmy ako pozitívna energia, negatívna energia, kozmická energia a podobné veci, ktoré už jednoducho technicky zmyšľajúcemu a racionálnemu človeku tak nevadili, pretože mu nepripomínali duchovno
okultismus a pohánstvo, alebo transcendentálna meditácia, alebo podobné veci. To znamená, oni špeciálne vymysleli celý slovník, aby prikryli duchovné pozadie. Na prvý pohľad, preto niekedy mohlo byť aj veľmi ťažké niečo rozlíšiť. Ale človek, ktorý má Kristovho ducha, on vycíti doslova v Kristovom duchu, vníma, že tamto, čo mu ponúkajú, je iného ducha. Je to z iného súdka jednoducho, keď to poviem tak sedliacky. Akože tak sú tie dve, tak ako by som povedal, tie dve vrstvy. Jedna vec je oprieť sa o takých už skúsených ľudí, ktorí to porozlišovali a jednoducho ukážu na to, že to je okultizmus. A tam je to už jasné. Jednoducho je to otázka dôvery aj voči tým ľuďom, že sa povie, aha, on to už rozlišil, takže to odmietal, lebo to je okultizmus. A druhá vec, to už je vlastne u tých obrátených ľudí, ktorí majú Kristovho ducha, prirodzene aj oni sa môžu pomýliť, pokiaľ nemajú v sebe pokory. Pretože častokrát také veci niektoré musí rozlišovať aj celé spoločenstvo, že čo to vlastne je. No, zoberme si na dnešný deň. Ľudstvo je vystavené veľkému nebezpečenstvu, pretože formy okultizmu a satanizmu sú vo všetkých sférach. Zoberme si len obyčajnú ceremóniu otvorenia gotárskeho vlastne tunela. Železničný tunel, ktorý vlastne má dĺžku 57 km, však by to bol výslovný satanizmus a propagácia všetkých sexuálnych zvráteností. To znamená, a tam bola Merkelová, tam bol, myslím, že Sarkozy, tam bol Renzi, najvyšší politickí predstavitelia Európy. Zoberme si otvorenie olympijských hier v Anglicku. Tiež boli spojené okultné rituály. Zoberme si hviezdy z Hollywoodu. Však vede, oni pijú vlastne výťažok z krvi detí. Len aby si utržali mladú tvár. Zoberme si svetové elity. Však vede, tí sa schovávajú doslova za okultné rituálne vraždy. A z nich takzvané čerpajú silu pre všetko to, čo robia. A mnoho iných takýchto vecí, keď si zoberieme na dennodennom poriadku, kde títo ľudia tomu prikladajú ale veľkú váhu. A je potrebné to rozlišovať, pretože dnes každá spoločnosť, i tá česká, je extrémne vystavovaná satanizmu v tých a satanizácii v tých najrôznejších podobách. A satanizácia prenikla aj politickú scénu, ekonomickú scénu, mass media, nehovoriac už o hudbe, kde je to extrémne prítomné, kde rôzne LPčka sa doslova do písmena zasvedcovali čarodejmi, demonickým silám, aby tzv. Tie LPčka mali úspech. No to len tak skrátke, ako približne. Ale... Teďka slyšíme se? Ano, počujeme. Ano. Já bych tady zmínila možná Celine Dion, která propadla těm hormonům, které získávají z dětské krve, a podívejme se, jak na tom je velmi špatně zdravotně. Co jsou to následky? A jestli si někdo myslí, že když propadne těmto satanistickým rituálům, že bude ušetřen, nebude. Prostě ten dopad bude strašný a vidíme to i na celé společnosti. Odpad od Boha znamená, že skutečně ta společnost se řídí do hříše. Máme to satanství tak silné, že se o něj skoro můžeme opřít. Takže říkám, bez následků to nebude. To se musíme všichni uvědomit. Tak já bych vážení páni biskupy poprosil o tu modlitbu, protože čas nám vypršel pro všechny, kteří tohle žádali, a zároveň požehnání našim posluchačům. Ano, tu modlitbičku proti... co tady mám tady? Jak tam byla ta žádost? Ano, proti těm praktikám, proti okultismu. Tak, dobře. Tedy uvědomme si v této chvíli, že Pán Ježíš za nás zemřel na kříži na Golgotě. Na tom kříži na Golgotě on zničil ďábla. Zničil smrt, hřích, zničil každé zlo a každou formu magie, věšení, okultismu, a dal nám možnost vysvobození. Každý, kdo v něho uvěří a přijme ho, tak moci Kristovou, moci jeho smrti, jeho zkříšení a moci jeho krve bude z této síly temna vysvobozen. Pane Ježíš, teďka stojí před tebou a
navrhuje ti tuto věc. Přijímáš a věříš v něho a přijímáš jak svého Pána Spasitele. Pokud ano, tak řekni amen. Amen. Teďka v této chvíli s vírou v Ježíše, který za tebe zemřel na kříži a svou krví obmyl tvé hříchy, ve jménu Ježíše odříkáš se všech forem magie, věštění, okultismu. Ano? Amen. Amen. Odříkáš se také ve jménu Ježíše Krista všech démonů, které na tebe přešly skrze léčitele, homopatii, akupunkturu, jogu a všechny jiné orientální praktiky. Ano? Amen. Amen. Ve jménu Ježíše Krista odříkáš se všech démonů, které jsou za věštěním, za jinými formami magie, za spiritismem, za okultní hudbou, rock, metal, rap, hard rock. Ve jménu Ježíše Krista těchto praktik a démonů za nimi se odříkáš. Ano. Amen. Amen. Odříkáš se také ve jménu Ježíše Krista všeho toho duchovního negativního dědictví okultního, které na tebe mohli přejít skrze rodiče, prarodiče, praprarodiče. Ano? Amen. Ano, amen. Pokud máš nějakou, nebo měla jsi nějakou schopnost, nějaké energie, nějaké schopnosti okultní, paranormální, parapsychologické nějaké telepatie, jasnovidectví, nějaké prostě energie na uzdravování, nebo pohybem předmětu, nebo držení předmětu proti fyzikálním zákonům, ve jménu Ježíše Krista, všech těchto démonů se odříkáš. Ano? Ano. Amen. Amen. Pokud tě někdo léčil, pokud jsi vešel nebo vešla v oblast tady těchto okultních praktik, všech těchto praktik a démonů, kteří zatím jsou, i za těmi lidmi, kteří to dělali, ve jménu Ježíše Krista se to odříkáš a přesekáváš tyto pouta. Ano? Ano. Amen. Amen. Všech teďka jiných démonů, vědomě, nevědomě, které jsi otevřel a přijal, vědomě, nevědomě, před Ježíšem a před svatými anděli, všech se ve jménu Ježíše Krista odříkáš a všechny tyto pouta přesekáváš. Ano? Ano. Amen. Amen. A teďka znovu odevzdáváš svůj život Panu Ježíši Kristu. Věříš, že za tebe zemřel a přijímáš ho jak svého Pána Spasitele. Amen. Amen. Přijímáš také do svého srdce Panu Marii, která je neposkvrněná, která rozšlapala hlavu z ďábla, přijímáš jak svoji matku, jak tu, která tě má spojit s Kristem a pomoct se zachránit, jak svoji matku, jak své nové srdce, přijímáš ji do sebe. Ano? Amen. Amen. A přijímáš také, otevírá se Duchu Svatému, aby vešel do tebe a proniknul tvoje tělo, duši, ducha a naplnil tě a zvěstoval a zjevil ti Krista a Boží zákon, aby se mohl žít a milovat. Ano? Ano. Amen. Amen. A pokud te uzdravili nějací léčitelé a teď vlastně tímto odřeknutím vlastně to bylo zrušeno, prosíš, Pane Ježíše, aby tě uzdravil pravdivě a dokonale tvoji duši, ducha i tělo a spořil všechno nové. Ano? Ano. Amen. Amen. Pane Ježíši, děkuji ti za všechny naše posluchače, ty, kteří s námi teďka modlili a řekli amen a odevzdali ti svůj život. Pane Ježíši, prosíme za každého z nich, ať je proniknut tvou mocí, tvou smrti a zkříšením a sestoupí na nich Duch Svatý. Uzdraví je, Pane Ježíši, uzdraví jich tělo, duše i ducha, dej jim pokoj do srdce a přijde pokoj do jejich rodin, do jejich srdci, pokoj a svoboda. Dej každému z nich své požehnání a chraň je, Pane Ježíši. Prosíme tě zároveň za našeho pana Vladimíra, Soňu, za Martina, za všechny posluchače Svobodného rádia, kteří ho mají rádi. Prosíme za celou naši Českou a Slovenskou republiku, národ český, moravský, slovenský, vylij svého svatého ducha a dej každému z nás odpuštění
vysvobození, uzdravení a vzkříšení a probuzení duchovní, aby všichni mohli přijmout Krista a milovat ho. Pane Ježíši, spolu teďka s biskupem Timotejem, určitě s otcem patriarchou Eliášem, vám všem udělujeme požehnání a jménem Ježíše Krista přikazujeme spolu s panou Marí všem těm démonům, aby od vás odešli a už si nikdy nevrátili, a na jejich místo, aby se stoupil Duch Svatý. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát, vážený pane biskupe. Tak já jsem prý moc blízko u mikrofonu, tak se omlouvám, pokud to je špatně slyšet. Náš čas se pomalinku naplnil a já jsem vám chtěla moc poděkovat za dnešní pořad. Doufám, že naši posluchači i ti, kteří nejsou věřící, že tento pořad jim otevřel oči, že jim dal poznání, a doufám, že bude mít na ně hluboký vliv. Takže od nás je to všechno dneska ze Svobodného rádia, ze studia Beta, s tím, že příští pořad budeme věnovat dalším přikázáním. Druhému přikázání. Druhému přikázání, ano. Ano. Tak já jsem plná vašich slov. Ono se po takovém pořadu mluví docela těžce, pakliže to prožíváte. A děkuji mnohokrát. Vážení posluchači, my se s vámi loučíme a s pány biskupy se těšíme na další pořad. Páni biskupové, děkuji, že jste si na nás udělali čas. Já si myslím, že pořady o desateru jsou velmi důležité, hovořil jsem o tom na začátku, a to nejenom z toho v podstatě religiozního hlediska, ale i z hlediska lidí, morálky, takže děkuju a přeju vám ve vaší práci, ať se vám daří, ať jste hodně zdraví a spokojení, a budu se těšit na další příští pořad. Ode mě je to taky všechno, přeji dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Prosím, pánové biskupové. Požehnanou dobrou noc. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad s pány biskupy. Ze studia Beta se s vámi loučí Sonja Zikmundová. A já se s váma taky loučím, přeji dobrou noc.